Vítejte u našeho dnešního prozkoumání zdrojů. Máme tu opravdu fascinující materiály od Beit Israel International a taky z poznámek Gadi Efraima. Nahlížejí na židovský svátek Sukot, řekl bych úplně nově. Přesně tak. Je to pohled, který jde dál než jen k putování pouští. Jak může svátek, který připomíná takovou historickou událost, nést tak silné poselství o budoucí jednotě? A to pro celý svět. To si dneska rozebereme. Ano, tyhle texty vlastně vykreslují Sukot nejen jako vzpomínku, spíš jako aktivní proces a vizi. Podle nich nejde jen o Izrael. Nejde jen o Izrael. Ale o všech těch 70 národů světa a o to, jak se Sukia, ten prostý stánek, stává, jakousi bránou. Bránou do budoucí mesiánské éry, jak říkáte. To zní dost hluboce. Je to tak myšleno. Skvěle, tak pojďme na to. Začněme tou samotnou Sukou. Většinou ji asi vnímáme jako připomínku těch provizorních obydlí na poušti, ale tyhle zdroje jdou mnohem hlouběji, že? Určitě. Mluví oni jako o duchovním lůně. Nebo taky jako o projevu oblaků slávy, které chránili Izrael. Aha, takže nejen stěny a střecha z větví. Vůbec ne. Není to jen symbol minulosti. Je to prožitek přítomnosti, prožitek emuna. Emuna, tedy víry. Té naprosté víry a spolehnutí se na Stvořitele. Prostě teď a tady. Suka je popisována skoro jako obětí božstvím. Obětí božstvím. Ano. A rabit Zadok Chakohen z Lublinu, jehož myšlenky tady určitě rezonují, učil, že tohle obětí se v mesiářské době rozšíří na všechny národy. A Zohar, ten mystický text, to nazývá Cila deme hemiunata. Cila deme hemiunata. Což znamená stín víry. Představte si to jako takovou atmosféru důvěry a boží blízkosti, kterou ta suka jakoby vyzařuje. Je to místo, kde přebývá šechina, ta boží přítomnost. A když mluvíme o boží přítomnosti v sukce, tak nesmíme vynechat ušpizin, ty vznešené hosty, Avraham, Itzchak, Jákov. Móše, Aharon, Jozef a Dávid. Přesně. A Gadi Efraim Notes je nevidí jen jako historické postavy. Ne, jak tedy? Vidí je jako živé kanály božské energie. Každý z nich představuje jednu ze 7 nižších sefirot. Sefirot, ty božské kvality nebo energie, že? Jako láska, síla, harmonie. Přesně tak. Skrze které Bůh působí ve světě. A tady je ta fascinující spojitost, kterou tyhle zdroje zdůrazňují. Těchto 7 hostů a sefirot přímo souvisí s těmi 70 národy světa. Aha. A s tradičními 70 oběťmi, které se přinášely v chrámu za tyhle národy. A dokonce se 70 tvářemi Tóry. Páně. Takže Sukot se podle nich stává svátkem, kdy se ta univerzální moudrost Tóry jakoby odhaluje celému světu. To je teda docela radikální pohled. Je to klíčové pro pochopení té rovnováhy mezi Izraelem a národy. Jak to vidí třeba Beit Israel International, Sukot aktivně buduje mosty. A zmiňuje se tam i ten zvyk. Myslíte Rav Hamnuna Sabu? Ano, Zohar popisuje, jak vítal hosty s obrovskou radostí. A právě tahle radost podle Zoharu otevírala brány k vyšším světům, k duchovním hledům. Zmínili jsme 7 hostů. Ten poslední, král David, ten má prý zvláštní význam. Je spojován s tou padlou sukou Davidovou. Co si pod tím máme představit? To asi není chatř, která spadla, že? Vůbec ne, kde pak? Gadi Efraim Notes to vysvětlují tak, že nejde o fyzickou stavbu, ale o duchovní rámec. O vliv království nebeského tady na zemi. Duchovní rámec. Ano. A co je na tom podle nich úžasné? Tím, že my dnes vědomně a s radostí bydlíme v té naší fyzické sukce, s vírou v boží ochranu. Tak vlastně děláme co? Tak se aktivně podílíme na znovu vybudování té duchovní suky Davidovy. Takže naše malé dočasné stánky mají až takový kosmický význam. Pomáháme jakoby opravovat spojení mezi nebem a zemí. Přesně tak to ty zdroje naznačují. Posilujeme ten duchovní vliv a připravujeme svět na příchod Mesiáše, který je přece potomkem Davidovým. Sukot je v tomhle pohledu taková, generálka. Nácvik na vykoupení. To mi dává smysl i v kontextu té radosti. Sukot je přece zman simchatejnů, čas naší radosti. Ano, to je ústřední motiv. Rambam říká, že radost otevírá srdce inspiraci. A Rebbe Nachman z Breslova dokonce učí, že tahle specifická radost Sukotu má sílu lámat exil. Přesně.
ta radost je transformační. A nesmíme zapomenout na Arba Minim. Ty 4 druhy rostlin. Ano, které symbolizují jednotu různých typů lidí v Izraeli. A podle Beit Israel International je právě tahle vnitřní jednota Izraele podmínkou pro to, aby se i ostatní národy mohly přiblížit Bohu. Izrael má sloužit jako kanál. Takže vnitřní jednota vede k univerzálnímu dosahu, k otevření se světu. Taková je vize těchto zdrojů. Tím konečným cílem je den, kdy všechny národy společně oslaví Sukot v Jeruzalémě, sjednocené v poznání Stvořitele. Když to tedy shrneme, Sukot, jak ho vidí Beit Israel International a Gadi Ephraim Notes, není jen týdenní připomínka historie, je to živý, dynamický proces. Je to vlastně nákres budoucího vykoupeného světa. A výzva k budování jednoty, která překračuje všechny hranice národnostní, náboženské. Ano, a možná taková myšlenka na závěr, která z těch textů jakoby vyplývá. Co kdybychom o té sukci nepřemýšleli jen jako o dočasném přístřežku na pár dní? Co kdybychom ji vnímali jako aktivní, pulzující bod setkávání mezi božským a lidským, mezi minulostí a budoucnností a hlavně mezi Izraelem a všemi ostatními národy světa? Jak by to změnilo náš pohled na tenhle svátek a na naše